problémům s přechodem na DVBT2. Stačí si pořídit připojení k internetu s televizní službou Kuky. Okamžik slyšet, a to díky Michalu Tučnému. Na Vysokých Tatrách skončilo léto. Vrcholky tam pokryl první sníh. Příští týden by mělo ve slovenských velehorách napadnout až několik centimetrů nové sněhu. Cesta kolem světa pro vás dva je pryč. Hra Halo tady impulzově dospěla do svého velkolepého finále a my si to zhruba zapojili. Soboj!
Soupeř vede zatím s Černovírem 1-0 a taktéž Ústí zatím vede se Zábřehem 1-0 po poločase. Rozhodčí právě ukončil utkání 7. kola Olomouckého krajského přeboru mezi FK Mohelnice a Sokolem Opatovice.